A na velikonoční svátky se pochopitelně těší také čeští politici. Řada z nich dodržuje tradiční zvyky. Jedni barví vajíčka, pletou pomlásku a chodí na koledu. Další se zase hrdě hlásí ke křesťanství a mají v plánu navštívit bohoslužby. Nebyli by to lidovci, kdyby neslavili Velikonoce podle křesťanských tradic. Budeme určitě je slavit i v rámci křesťanských bohoslužeb u nás v kostele a v pondělí potom samozřejmě pomlaska. Vezmeme kytaru, koledu a se synem a s dalšími kamarády vždycky vyrazíme. Ke křesťanství se hrdě hlásí i šéfka sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Kromě šlehání na ní v pondělí čeká jeden netradiční zvyk. Můj muž je ze Slovenska, takže oni mají ještě navíc ve zvyku nikoliv jenom ten šmerkus, ale polévání vodou, tak tomu se také nevěnu. Naopak ženu má ze Slovenska ministr dopravy Martin Kupka. Ten vzpomíná, že koledování je často náročné. Dívky se vracejí vonic mnoha vůněmi po takovém velikonočním pondělí. Pamatuju si samozřejmě na koledu, kdy se člověk vracel domů velmi těžkým krokem. Pro premiéra Petra Fialu jsou Velikonoce spíš spjaté s duchovním rozměrem. Pochopitelně některé zvyky se držely v Brně, třeba pomláska, mrsku a tak podobně, ale žádné specifické obarvená vajíčka, ale žádné specifické zvyky v naší rodině nemáme. Tradiční šlehání třeba nemá ráda Olga Richterová, raději s dětmi peče. Mám takové staré keramické formy, co si vždycky půjčuju od babičky, prababičky mých dětí a malujeme vajíčka, někdy pletou pomlásky kluci, někdy ne. Ale já osobně nemám moc ráda šlehání, takže to spíš vynecháváme. Ať už příprava, barvení, malování vajíček, počítám, že upečeme beránka. A někdo beránka zkrátka nepeče. Beránka jsem tady koupil v poslanecké sněmovně, jsem toho využil a pomlásku kupuju vesměs na poslední chvíli. Volno o svátcích si užívá také prezident Petr Pavel. Podle své mluvčí má soukromý program. Velikonoční výzdoba ovšem napovídá, že ho tráví tady v Černoučku doma s rodinou. Redakce a Jan Sucha, CNN Prima News.